to zvuk? On to zajištěný. Jo, bohužel. Ale nebudeme vyndávat to mapu všichni, ne? No ty. Já to dáme, Michal má to nejvící. Už se víte. Jak to zvuk? Užil jsem to. Podle toho koho za to je. Já nevím, no, já jsem říkal, že jsem si to nechal. A tamhle tím to kůže, ne? To už jsem si všiml na AKčku, ty vlastně tím řečil. Až půjdu koupit. Tak někdy za tři měsíce, když si koupil tu M.